Čořo, Kalousku, ty svině, ty zloději, my tě oběsíme s celou rodinou. Tak se mu již vyhnul. A on stuhnul a říká, na to nemáte právo. A si všimněte, to už mě vykal. Jo. Tak jako ne, že by ta facka neměla výchovný efekt. Předtím mi tykal a říkal mi ty svině. A já jsem říkal, no právo asi ne, chuť hruznou, a dal jsem mu druhou.